Funkce předjíždění, převzatá přímo z volantu Alpine F1, okamžitě zajistí vyšší výkon motoru a větší dynamiku. Pokud potřebujete například rychle předjet, stiskněte tlačítko OV. Tím dosáhnete maximálního točivého momentu a výkonu po dobu přibližně 10 sekund. Tento ukazatel ukazuje, kolik času zbývá do konce používání funkce OV. Předjíždění však není k dispozici v úsporném režimu jízdy nebo při nízkém stavu nabití baterie. Tuto funkci je třeba používat s opatrností. Musíte neustále sledovat situaci v provozu kolem.